moje jméno je Dáša Fialová a mám to štěstí, že můžu být obchodní a marketingová ředitelka na Sonbergu. Sonberg je ze všeho nejdřív viniční trať, která má historii, která sahá až do 13. století, ale dneska sedíme ve vinařství Sonberg, který se jmenuje právě podle té viniční trati. Jiný je v tom, že ta vína pochází z hroznů z té úžasné viniční trati. Jiný je v tom, že o ty hrozny pečujeme a zpracováváme, co nejšetrněji to jde. Tady konkrétně potom ve vinařství využíváme hodně i gravitace, to znamená, nepoužíváme žádná dramatická a komplikovaná čerpadla, která by narušovala ten rmut. Třeba i výlisnost je mnohem nižší. Podíl ve vinici na jednotlivé hlavě je taky mnohem nižší než v jiných vinařstvích a závěrem je lahev vína, která je často vytvořena třeba z 6, 8, 10 různých vín. To znamená, že naše vína jsou vytvořena formou enologického kive, což znamená, že je to jedna odrůda, ale více rozklizní, proto jsou ta vína taková více vrstevnatá a umí zrát. Sonberg se specializuje na bílá vína, protože jsme vlastně v Mikulovské podoblasti, které dominuje pohoří Pálava, což je vápencové pohoří a to velmi intenzivně ovlivňuje právě to mikroklima tady. A ta půda lehké spraše, plné minerálu, draslíku, vápníku jsou ideální právě pro bílé odrůdy, takže naší vlajkovou lodí je Riesling rýnský. Potom se nám daří s Pálavou, s Tramínem, máme něco Sauvignonu, Chardonnay, rolandského šedého a jenom jednu vlastně modrou odrůdu pro červené víno a to je Merlot. Dobré víno je ten zásadní důvod, ale my jsme přesvědčeni o tom, nebo nám je tady krásně a je potřeba přijet semka a užít si toho pocitu, kdy máme jedinečný výhled na Pálavské vrchy, na Pálavu a ten genius loci tady toho místa si myslím, že mluví za vše, takže ať určitě přijedu. Jmenuji se Oldřich Drápal a jsem sklepmistr ve vinařství Sonberg. Výroba hroznů začíná tím, že vlastně hrozny, které jsou nasbírané do malých přepravek, přivezeme do té příjmové části. Sundají se vyzkoušeným vozíkem z traktorového přívěsu. Zváží se, aby jsme zjistili, jaké množství na jaké parcele pozbíralo a podle toho taky si dávkujeme jakoby nějaký denní příjem hroznů. Potom se hrozny vysypou na třídící stůl, kde se odstraní ještě hrozny, které se nám pro výrobu vína nehodí, to znamená nevyzrálé hrozny, hrozny, které jsou napadené nějakou plísní. No, prostě jsou nekvalitní. Pak po tom vybračním stole hrozny putují do stroje, kterému se říká odtřapiňovač nebo odstopkovač, kde vlastně stroj nám odstraní třapinu a bobule samotné nám jenom pomocí gravitace propadnou o patro níž do pneumatického lisu. Když je lis naplněn, což trvá zhruba hodinku a půl, tak nastává fáze lisování, kdy nízkým tlakem vlastně dostaneme ze vzniklého hrmutu jenom tekutý podíl mož, který přečerpáme do tanku nějaké prvotní sedimentaci. Pokud je počasí teplejší ve vinobraní, tak už ve fázi toho moštu ten mošt kladíme ideálně na nějakých 15-16 stupňů Celsia, tak aby jsme podpořili sedimentaci. Sedimentuje to zhruba od 16 do nějakých 24 hodin. Podle kvality moštu, vyzrání hroznů, obsahu cukru. Po té sedimentaci, kdy vlastně odstraníme z toho moštu případné nějaké úlomky, peciček, slupek, stáhneme čirý podíl moštu do dalšího tanku a zde už vzniklý mošt zakvasíme čistou kulturou kvasinek a probíhá kvašení, které vlastně trvá zase podle cukernatosti a teploty kvašení někde od 10 až 25 dnů. Po prokvašení už stahujeme z kvasničných kalů, zase s ohledem na ročník. Když je ročník, že jsou nižší kyseliny, probíhá to stahování rychleji. Když je ročník s nějakou vyšší kyselinou, tak naopak necháváme tam mladá vína na kvasničných kalech ještě ležet. Mícháme s těmi kvasničnými kaly tak, aby došlo k přirozenému zakulecení vína a odbourání kyseliny, která by nám dělala rušivý dojem v tom víně. Po druhé stáčce už vlastně nastávají pomalu procesy, které všechny míří ke stabilizaci vína. Zhruba do 2 do 3 měsíců jsou vína nachystaná k lahvování. Pak už nastává vlastně závěrečná fáze, kdy pouze vína se doškolí, tak aby byla stabilní. Přefiltrují se na jiskru, už jdou na lahovací linku, kde se nalahují a potom se ta vína nechávají ještě několik měsíců zrát v lahvi. Na slámové víno používáme hrozny z odrůdy Pálava. Hrozny jsou vybrány z vinice, jsou sbírány ručně. Dělá se tam už v té vinici taková probírka, že se vybírají jenom ty nejlepší hrozny, aby vydržely to několika měsíční sesychání. Hrozny jsou tady zhruba od konce září a lisování
bude někdy koncem února, že nějakých 4-5 měsíců vlastně ty hrozny vysychají. U toho slámového je technologie taková, že vlastně hrozny ztratí podstatnou část obsahu vody v bobuli tím, že vyschnou. Potom výsledné víno nebo výsledný mošt je přirozeně vysoce sladký, má kolem 400 gramů cukru na litr, kdežto u běžného vína se ta hladina pohybuje někde kolem 200-230 gramů. Je v tom i hlavní rozdíl potom i v hotovém víně, kdy z běžných hroznů, které pozbíráme, se dá udělat víno suché, ale slámové víno je víno, které je přirozeně sladké. Má vysoký obsah zbytkového cukru, bývá to kolem 200 gramů zbytkového cukru na litr. Teplota pro skladování lahví s vínem je ideální, když je stabilní, může to být někde od 12 do 16 stupňů pro to dlouhodobé skladování a teplota vína pro podávání se zase řídí tím, o jaký typ vína jde. Bílá vína nebo sekty se podávají přirozeně studenější, u sektu to začíná někde od 6-8 stupňů a bílá vína doporučujeme většinou kolem 12 stupňů, 10 až 12 stupňů Celsia. A u červených vín, zase pokud to víno je starší ročník, tak spíš teplota vyšší, kolem 14-16 stupňů. Degustaci vína začínáme pohledem na skleničku, abychom zkontrolovali čirost a barvu. Zdravé víno v dobré kondici by mělo být 100% čiré bez nějakého zákalu. Barva vína se odvíjí samozřejmě od odrůdy, od toho, jak je víno staré. Toto víno je z ročníku 2015, to znamená barva už je nazrálejší, vyšší či mladší víno, u bílého vína tím nižší barva. Z pohledu přecházíme na vůni, kdy nejdříve rozvoníme skleničku tak, aby se víno otevřelo, všechny aromatické látky, aby měly šanci vlastně vystoupit z té skleničky a přivoníme. Ve vůni zase v závislosti na odrůdě můžeme hledat ovocné tóny, květinové tóny, herbálnější, anebo třeba při nazrávání vína v barikových sudech můžeme najít i smetanu, kávu, u červených vín kakao, hořkou čokoládu a podobně. Po zkontrolování vůně můžeme přejít k ochutnání. Kdy profesionální degustátoři často víno prosrknou tak, aby se znovu ještě provzdušnilo i v ústech a celkově se otevřelo. Potom hodnotíme, jakou má víno kyselinu, kolik je tam zbytkového cukru pocitově, jestli je víno harmonické, to je vždycky to nejzásadnější. A poslední faktor by mohla být délka vína neboli persistence, to znamená, jak dlouho nám víno vydrží na patře, jak dlouho cítíme jeho dochuť. Na závěr shrneme celkovým dojmem, zda je víno dobré, velmi dobré nebo vynikající a můžeme užívat.